Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u zpráv tady u nás na Barandově, u přehledu toho, co musíte vědět. A první zpráva je logická, o ní všichni víte. Česko v noci na dnešek zasáhl silný vítr. Na hřebenech hor, konkrétně na Sněžce, to byl orkán, tam foukalo přes 180 km v hodině. A ty škody byly poměrně rozsáhlé, proto se tomu tady věnují. Není to jenom o politice. Tady vidíme utrženou kovovou střechu, konkrétně z muzea. Takových škod byla celá řada. Například na Chrudimsku vlak najel a vykolejil do, do spadlého stromu. V okamžiku, kdy, ten, kdy vlak zastavil, spadl další na ten vlak. Ty škody jsou samozřejmě milionové. 300 tisíc domácí. Bylo bez proudu, ten vítr by se měl pomalu tišit a zcela evidentně pojišťovny budou mít co dělat. Oběti na životech a zranění, vážně zranění, naštěstí hlášeny nejsou, ale příroda je příroda. A růst cen, to je další zpráva. Já tady mám obrázek Aleny Schillerové, která žádá, aby k růstu cen a inflaci bylo svoláno mimořádné jednání zasedání poslanecké sněmovny. Zatím to tak nevypadá. Poslanci tohle nechtějí. Oni hnutí ANO a SPD poslaneckou sněmovnu neovládají. Nicméně Alena Šlerová chtěla upozornit na to, že vláda podle ní v době stoupající drahoty a inflace nepostupuje správně. Ona konkrétně říká, Situace se vymyká kontrole. Otázka je samozřejmě, co by s tím vláda mohla dělat. Ale ta situace skutečně dobrá není. V tomto směru s Alenou Šilerovou je potřeba souhlasit. Teď nedebatujme, kdo za to může. On, ono bychom totiž pravděpodobně dospěli k tomu, že za část té inflace nepochybně může Alena Šilerová. Ale konkrétní čísla. Meziměsíční růst cen je 4,5 a to v průměru. A ten průměr se počítá podle takového cenového indexu, ono se tomu říká CPI index, Consumer Price index, spotřebitelský index, kde jsou tisíce a tisíce položek, nebo stovky a stovky položek. Většinu z nich samozřejmě nekupujeme každý měsíc, proto je to průměr. Tak, 4,5 Ale u konkrétních položek, které jsou nezbytné, které nemůžete odložit, jako třeba elektřina, tak tam je meziměsíční nárůst 18,8% v průměru. Plyn přes 21% v průměru. Teď se množí zprávy o zdražování tepla. V Rádku nad Nisou se teplo zdražilo o 167%. V Benešově u Prahy se teplo zdražilo o 100%. A tak, takhle bychom mohli pokračovat. Ten růst cen je velmi citelný. Na rozdíl od minulého roku, už má konkrétní dopady na životní úroveň jako statisíců domácností. Protože teplo neodložíte v zimě, spotřebu tepla, koupit nové třeba sekačky na trávu nebo nového automobilu, tak to můžete odložit o rok nebo o dva, pokud ten starý ještě jezdí. To je logické. Spotřebu tepla už odložit nemůžete. Spotřebu elektřiny Můžete možná trochu šetřit, častěji zhasínat, nebo si vytápět trochu méně na nižší teplotu. Neplítvat to můžete, ale odložit tu spotřebu nemůžete. Bez plynu většina domácností vařit prostě nemůže. A tako, takhle bychom mohli pokračovat. V tomto má Alena Šelerová pravdu. Ta inflační očekávání nejsou dobrá. Meziročně je to 9,9, tedy pokud porovnáme leden-leden. Lze očekávat, že to dále poroste. Otázka je, co s tím vláda může dělat. Vláda nemůže měnit úrokové sazby, vláda nemůže dělat tyto centrální zásahy. To může dělat Česká národní banka. A tato, tato také udělala. Ta zvedla základní úrokovou sazbu na 4,5 Guvernér České národní banky Jiří Rusnok říkal, že přespět to pravděpodobně nepůjde. Já, já nevím, co, co guvernér Rusnok teď říká číslům statistického úřadu, které dostal na stůl. To ještě uvidíme. Celá řada ekonomů upozorňuje na to, že razantnější zvýšení úrokových sazeb je nezbytné. Vláda s tím nic udělat nemůže. Vláda může přestat rozhazovat a pumpovat peníze do ekonomiky. To se dělo. Předchozích letech. Za poslední tři roky ten státní dluh vzrostl skoro o bilion korun. To je součet těch deficitů státního rozpočtu. Na krytí těch deficitů jsme si museli vypůjčit a, a, a ten deficit je. To znamená, že ty peníze jsou v ekonomice. Je to nepochybně velmi výrazný inflační stimul, protože. Průměrná inflace v Evropě je okolo 5 5,1 A to jsou předběžná čísla za leden, ale je to okolo 5 V Česku 10 No tak logicky ten rozdíl samozřejmě je dán vnitrostátní situací, konkrétně státního rozpočtu. Vláda vylepšila ten rozpočet. O něm se totiž bude jednat zítra. Celý tento úvod a konstatování o zdražování inflace je motivován tím, že chci informovat a vysvětlit, že zítra vláda, před, nebo vláda už předložila poslanecké sněmovně zákon o státním rozpočtu a mělo by se o něm jednat zítra. V ideálním případě by zítra mohl být schválen. Prezident republiky také konstatoval, že zítra přijede do parlamentu do poslanecké sněmovny a zúčastní se projednávání zákona o státním rozpočtu, protože pokud ho sněmovna schválí, tak pak už zbývá pouze podpis prezidenta. A pokud prezident už dopředu deklaroval, že nebude tomu rozpočtu bránit, no tak pravděpodobně zítra bude v uvozovkách vymalováno. Ale chtěl bych tady protestovat proti tomu, že jde o rozpočet nějak výrazně protiinflační. Tak to skutečně není. Tam došlo v tom omezeném období, které vláda měla k dispozici, ke škrtání různých kapitol státního rozpočtu. Ale k těm zásadním věcem, jako je ty transfery obyvatelstvu, procentní sociálních dávek, důchodů a tak dále, platy ve veřejné sféře, tam, tam k výrazné změně nedošlo. To znamená, ten deficit je menší o to, co bylo možné za ten měsíc, kdy vláda měla na tom pracovala, dejme tomu od toho 17. prosince, kdy byla jmenována do konce ledna, kdy to dala dohromady, e tak něco seškrtali, ale pořád je ten deficit 280 miliard. A v těch zásadních položkách, které ovlivňují míru té inflace, ke změně v zásadě nedošlo. Další zpráva a téma je pandemický zákon. Dnes zase do hraních hodin jednala poslanecká sněmovna a týkalo se to pandemického zákona, který se vrátil ze Senátu. To samozřejmě je prohra vládní koalice, že nedokázala své senátorské kluby přesvědčit nebo to s nima dopředu projednat a došlo k tomu, že senát ten zákon neschvál, to znamená se vrátil do poslanecké sněmovny a opozice tedy SPD a hnutí ano to využilo proto, aby se trochu obstruovalo, aby se natahovalo jednání, aby padala silná slova, aby se opět demonstrovalo a podobně. Je zřejmé, že zítra ten, poslanec, ten zákon o pandemický poslanecké sněmovně schválen bude. Hlasování naplánováno na jednu hodinu. Já nevím, nejsem expert přes obstrukce a možnosti, jak protahovat schvalování zákona, ale pravděpodobně zítra schválen bude a tím bude situace vyřešená, dá se říci. Je, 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 je pravda, že vláda v tom nechala tak trochu ministra válka samotného. Ministr válek to teď schytává ze všech stran a v případě pandemického zákona to není úplně úplně fér, protože to samozřejmě návrh vládní na vládě byl projednán, byla na něm dosažena politická schoda a to, že byl senátem vrácen, nepochybně není odpovědnost milá válka. To je odpovědnost šéfů politických stran, kteří nedokázali předjednat a dojednat podporu ve sněmovně. To sám ministr Válek dost těžko mohl dokázat. Každopádně teď je tedy hlavním viníkem a tak trochu obětním beránkem za problémy okolo schvalování pandemického zákona. Na druhou stranu, vlastně Válek v tom zmatku okolo pandemického zákona je skutečně vlastně Válek sám, ale nedá se říci, že by zmatky nedělal. Nikoliv snad kolem pandemického zákona, ale v celé řadě jiných věcí. Ten, ten, poslední případ je ze včerejška. Včera ráno jsme dostali zprávu, nebo předevčírem ráno, abych byl přesný, jsme dostali zprávu, že, nebudou, že, vláda rozhodla, že nebudou hrazeny PCR testy. Doposavať to bylo tak, že ti očkovaní měli nárok na pět PCR testů zdarma měsíčně. Vláda rozhodla, že to tak nebude, a že zdravotní pojišťovny to nebudou proplácet. Dnes jsme dostali zprávu, že vlastně měl válek jedná se zdravotními pojišťovnami, aby alespoň jeden preventivní test měsíčně byl hrazen. No, nepůsobí to příliš důvěryhodně, tak pokud jeden den, konkrétně v úterý dostaneme zprávu, že testy hrazeny nebudou a ve středu se dozvíme, že se jedná by alespoň jeden den hrazen byl, tak si myslím, že se to dalo spojit do jedné zprávy, že nemuselo se rušit to testování zdarma, ale že tedy se mohlo vyjednat se zdravotními pojišťovanými ještě předtím, než bude veřejnost neklidňována, jestli tedy aspoň ten jeden test hradit budou nebo nebudou. A když jsme u covidu. Pojďme se podívat na pravdivá čísla. Včera bylo pozitivně testováno 17 000 lidí, konkrétně 16 986, což je na první pohled méně, asi o 12 000 méně než minulém týdnu. Je pravda, že se podstatně méně testuje, ono to souvisí s tou atmosférou, kdy lidé jsou přesvědčeni ve valné většině, že ten Omikron už není tak nebezpečný, že pokud vláda ruší ta různá protikoronavirová opatření nebo ta protiepidemická opatření, no tak ví, co dělá, že to není tak nebezpečné. Pokud jsou teď zrušeny karantény, tak to asi není tak nebezpečné a ten zájem lidí o testování je podstatně menší. Použili také podstatně menší zájem lidí o očkování. To jsou opravdu už jenom tisíce případů denně, kdy lidi přijdou se naočkovat. Tak a jaká je situace v nemocnicích? No, v nemocnicích je teď zhruba 3800 lidí, ono, to, ono se stále dohlašuje, to znamená předevčírem je tam 4200, dnes, včera tedy bylo 3791, zítra, až dostaneme data za dnešek, tak tohle číslo zase stoupne. Můžeme konstatovat, že ten, těch hospitalizovaných je zhruba 4000, což není nic příliš optimistického. To je potřeba konstatovat, ta zpráva není příliš dobrá. Maximální číslo, který jsme byli měli na jaře, bylo něco okolo 9 tisíc, teď je to 4 tisíce a nějak zvlášť to neklesá a příští dne klesat nebude. Pokud se podíváme na počet lidí na jednotkách intenzivní péče, tak ten je 265 ke včerejšku a zase bude se to dohlašovat. Můžeme říci, že počet lidí na jednotce intenzivní péče je něco pod třemi Pokud říkám dohlašovat, tak to je to, že ty data do toho ústavu zdravotnických informací a statistiky přichází z různých nemocnic v různém čase. Zpětně se to vždycky mění, když se tedy dočišťuje ta databáze. Tak. Bohužel každý den umírá zhruba 50 lidí na covid, což určitě není málo. To znamená ta, ta, ta situace v tuto chvíli s ohledem na počet lidí, kteří umírají, počet lidí, kteří jsou na jednotkách intenzivní péče, určitě není skvělá. Takhle to skutečně není. Celkově na covid už zemřelo přes 38 tisíc lidí. To je strašlivé číslo. To je za každým zemřelým Je rodina, která přišla o svého blízkého, a těch lidí, kteří zemřeli, je přes 38 tisíc lidí. To znamená, já opravdu nejsem příliš velký optimista pro příští dny s ohledem na počet zemřelých, s ohledem na počet lidí, kteří onemocní a dostanou se do, do nemocnice. Největší riziko, které v tuto chvíli je, jsou ti, kteří očkováni nejsou, ať už je to kterákoliv věková kategorie. A samozřejmě ty statisíce lidí v seniorním věku, kteří očkováni nejsou, případně nemají třetí dávku, tu posilovací dávku, která by měla výrazně zlepšit tu obrany schopnost. E, protože to prostě nechtějí, nebo podlehli informacím příbuzným nebo médiím, že to může být e, škodlivé. Pokud ta nákaza se bude masově šířit mezi nimi, tak je možné, že ta čísla si ještě zhorší. Taková je situace. A teď jedna zpráva, která mi přijde skoro neuvěřitelná. Existuje jakási iniciativa Chcípl pes, což je iniciativa, která vznikla jako protest proti tomu protiepidemickému systému. Jo? To pes byl protiepidemický systém, který nařizoval v různých stupních, myslím, že tam bylo pět stupňů uzavírání nebo omezování různých provozoven. Dali to dohromady restauratéři, kterým se nelíbilo, že v tom psovi, při šíření nákazy koronavirem, tedy tě, nemocí COVID, byly uzavřeny restaurace. Vedli jakýsi pan Janeček, což je bývalý poslanec ODS, a te, ten, ten, teď je to restaurátor a majitel takového nějakého toho rodinného pivovaru. Tak A ten dal dohromady tuhle chcípl pes. Dokonce si to zaregistrovali na ministerstvu vnitra jako politickou stranu nebo hnutí, nevím, a jali se dělat politiku. A teď udělali neuvěřitelnou věc, a to, že Zavřené restaurace už nejsou, to znamená teoreticky, vzato by žádný předmět protestu pro ně neměl být důležitý, ale je, byl to ten, proti, ten pandemický zákon. A oni v rámci tohle pandemického nebo protestu proti tomu pandemickému zákonu tak zveřejnili bydliště všech poslanců. Normálně adresy všech poslanců se někde zjistili, to někde v parlamentu asi bude v nějaký databázi, tak to někde zjistili a dali to na internet. A policie už řeší dva případy. Nejvážnější případ je Lidoveckého poslance Tesaříka, který jako před barákem, no před bytem, kde bydlí, má napsáno Tesařík je zrádce a byli tam auto, troubily. Ta jeho manželka je z toho vyděšená, samozřejmě se bojí. V tuto chvíli rodiny všech poslanců se samozřejmě bojí. Co se bude jako dít, že se stanou terčem nenávisti nějakých protestujících proti pandemickým zákonu, se kterým děti a manželky nebo manžele, že to poslanec nebo poslankyně, nemají vůbec nic společného. A je to strašlivě nepřímné. A já musím říct, že bych nikdy neočekával, že někdo, kdo se angažuje v politice, to znamená soutěží o důvěru veřejnosti, bude schopen takovýhleho kroku. Ono to není trestné, ale je to strašlivě nebezpečné. Policie už řeší dva incidenty a pokud se skutečně něco vážného stane, že nějaký prostě vyšinutý člověk nebo nějaký psychopat napadne rodinného příslušníka poslance nebo poslankyně, no tak by mě zajímalo, co lidi z toho chcípl pes na to budou říkat. Pro mě chcípl pes ztratil jakoukoliv legitimitu politickou, kterou kdy mohl mít, protože krok, který udělal je strašlivě nebezpečný. Až do konce funkčního období, bude veřejná adresa všech poslanců. Takže pokud poslanec bude hlasovat pro něco, co se někomu nelíbí, tak ten, komu se to nelíbí, bude vědět, kde bydlí a může mu začít vyhrožovat jeho rodině, protestovat, troubit zvoník na zvonek, vyvolávat strach, vyvolávat nejistotu u jeho rodiny v jeho bydlišti. Což, což mi přijde naprosto neuvěřitelný. Pokud by protestovali před parlamentem, a tam chodí ty poslanci, tak je to naprosto v pořádku. Ale tohle? Prezident Miloš Zeman dal včera rozhovor Mladé frontě dnes s novináři Petru Kolářovi, což je takový jeho dvorní spovídač teď a je známo, že Miloš Zeman jako se s tím příliš nepáře a Mladá fronta dnes to otiskla. Já jsem to četla, jsem jako překvapen. Jedna dobrá zpráva je, že Miloš Zeman je v bývalé formě. Jako vždycky. Druhá zpráva je horší a to je to, co říká. On se vyjadřoval ke všemu možnému. Dvě nejdůležitější věci jsou tyto. Postup Miloše Vystrčila a některých senátorů, který hovořili o tom v době hospitalizace prezidenta, to zná na podzim minulého roku, o aktivaci článku 66 ústavy a zbavení prezidenta části pravomoci a jejich přesun na jiné ústavní činitele, považuje za puč z a právně to prý bude řešit. Já nevím, jestli advokáti pana prezidenta budou podávat trestní oznámení nebo co se bude dít, ale je to prý pokus o puč. Co na tom, že k žádnému Vzetí pravomocí prezidenta nedošlo, protože prezident republiky se začal uzdravovat, takže se nic nestalo. Pouze tam byly takovéto úvahy. I to tedy považuje Miloš Zeman za pokus o opuč, který by měl být trestán. Uvidíme, co advokáti pana prezidenta udělají. Tak oni tedy senátoři mají samozřejmě imunitu, ale uvidíme, co se bude dít Zadru a za druhé. Situace na rusko-ukrajinské hranici, kterou znáte, je nervózní. To je pravda. Miloš Zeman se postavil de facto na stranu Ruska a v tom rozhovoru mnohokrát použil slovo blamáš. No, že to je blamáž ze strany západu, blamáž ze strany uh, Ukrajiny, blamáž ze strany CIA, které tedy minulý týden informovalo, že tento týden uh, začne uh, intervence. Je to prostě blamáž ze strany západu. To je mínění uh, Miloše Zemana. Dává k tomu celou řadu příkladů. Uh, například to, že CIA je neschopná, uh, opírá o to, že v, v Iráku době tedy Sadáma Husajna CIA informovalo amerického prezidenta a spojence o tom, že v Iráku jsou zbraně hromadného ničení a po intervenci se zjistilo, že tam žádný nejsou. Teď je na tom podobně, protože CIA tedy informovala o tom, že dojde k intervenci, ale Miloš Zeman ví, že k žádné intervenci nedojde, že je to celý blamáž ze strany západu a spojených států. Tak. Říká, že ta situace na Ukrajině je pouze válka slov a že k žádnému konfliktu nedojde. No tak válka slov. No tak když je někde 140 tisíc vojáků v plné zbroji, tak to vyvolává určité obavy že by to byla jenom válka slov, to se úplně říci nedá, že když jsou tam stovky tanků a 140 tisíc vojáků a stíhačky připravené ke startu, no tak nejsou to úplně slova. Také dochází teď poměrně často k různým přestřelkám, zejména v té doněcké oblasti. Ukrajina a Rusko spolu v zásadě nemluví. Prezident Zelenský žádá Putina o schůzku, Ruský prezident říká, že nemá moc, o čem se bavit, o čem by se s ním chtěl bavit, když mu ukrajinský prezident vzkazuje, že o situace na, na Donbase, tedy v té doněcké oblasti tak říká, že to jako není jeho věc, že to je součást Ukrajiny, tak ať si to vyřeší s lidma v Donbase a neotravuje s tím uh, ruského prezidenta. Tak to je válka slov. Těch 140 tisíc vojáků v plné zbroji, uh, aktivovaná domobrana na Ukrajině, roz, rozlícené obyvatelstvo v Rusku, úplně válka slov není, že pane prezidente? A teď dvě krátké zprávy z oblasti Krymy. A já jsem si vybral Krymy zprávy o nekalé činnosti mužů a žen zákona, tedy těch orgánů nebo pracovníků orgánů, které stojí na straně zákona. Konkrétně policie a státní zastupitelství. Odborně se jim říká orgány činné v trestním řízení. Orgány činné v trestním řízení jsou policie, státní zastupitelství a soud. Jde o jeden prohřešek státní zástupně z městského státního zastupitelství v Brně. Jmenuje se Mrkívková a no, já vám ten případ popíšu. O její práci byly určité pochyby. Ne, že by snad měla velké prodlevy v nevyřízených spisech nebo jí utíkaly třeba vazební lhůty a podobně. To ne. Ale bylo vidět, že jaksi je někdy podparou měla problémy s artikulací, někdy u soudu měla problém před nezávěrečnou řeč, protože jak si ten jazyk šel trošku pomaleji, než chtěla mluvit. No prostě klasické příznaky opilosti. Ona říkala, že bere léky na uklidnění a že je dříve nikdy nebrala a že nezná jich vedlejší účinky. Tak to mohlo někdy vypadat, že má problémy s artikulací a podobně. Jednoho dne dostala na stůl spis, který nesnesl odkladu, pravděpodobně nějaký vazební nebo něco podobného. A její nadřízení, nebo její kolegové ji našli spící s hlavou uh, uh, na, na sacím stole. Uh, nadýchala 2,81 promile alkoholu, což je těžká opilost. A případ se začal řešit. Samozřejmě státní zástupce zastupuje zákon a stát a nemůže být opilý a, a neschopen artikulace a práce. Tenhle ten případ řešil nejvyšší správní soud. Tam totiž padají kárné žaloby na soudce nebo státní zástupce. A dopadlo to pro státní zástupky docela dobře. Rok bude mít snížený plat o 15%. Její nadřízená říká, že pracovala vždycky do, dobře, že od té doby, kdy se tohle to stalo, je pod dohledem, nikdy už práci opilá nebyla. Sama státní zástupkyně Mrkívková říká, že řešila složitou osobní situaci a že ho se hod tedy napila, že už to opakovat nebude a brala léky na uklidnění z důvodu nějakých partnerských neschod a podobně a že už se to opakovat nebude. A já bych byl docela pro, tak jestli pracuje dobře. I státní zástupci jsou jenom lidé. I, I státní zástupci mohou mít těžké rodinné problémy, které mo nesprávně mohou řešit alkoholem. Tak to se také stává. Další případ je případ policisty a to už je vážnější. Tenhle případ řeší Českobudějovický soud. Konkrétně případ policisty, který je obžalován uh, z, z nedbalosti a zabití člověka. Uh, stalo se to v, konkrétně v, v chatové osadě, kam on, uh, jako zkušený policista, který je u policie už více než 10 let. Přijel a byl zavolán, že se tam řeší nějaké partnerské neschody, že je tam křik a možná nějací zranění. Když tam přijeli policisté hlídka, dvoučlená hlídka autem do té chatové oblasti, tak jim šel na, naproti muž. Věděl se o něm, že je problémový, že je konfliktní. Ale nic se nedělo. Policista ho doprovodili do jeho chaty, kterou vidíte, a tam byla zraněná žena, která krvácela, podle spisu z intimních partí. A ten policista se rozhodl zavolat záchranku, protože byla zraněna. A v té chvíli se proti ním blížil ten samý muž, kterého už viděli. Měl na hlavě plynovou masku a držel něco v ruce. Nevím co, policista si to také nepamatuje. A, a prý v tuto chvíli mu došlo. Že pepřový sprej, který, který měl k dispozici, je mu k ničemu, pokud ten muž uh, měl plynovou masku. Vytáhl proto služební zbraň a uh, vyzval muže, aby stál. Tento prý údajně neudělal, sundal si tu masku, uh, odhalil se do půl těla, nebo svlekl se do půl těla a pokračoval uh, proti němu. Policista údajně vystřel jednou do vzduchu, a když ten muž se nezastavil, tak po něm třikrát vystřel. Říkal, že mířil na dolní partie těla, že ho chtěl pouze zastavit, nicméně ho zastřelil. Ten muž zemřel, protože už první rána mířila do srdce. On říká, že je mu to líto, že to neudělal uh, umyslně, že by měl být osvobozen. Tenhle ten případ v tuto chvíli řeší Českobudějovický soud a jak to dopadne, já vás budu informovat.